Tak jsem v Motole, jdeme do očkovacího centra a na moje snad poslední očkování. Pokud se rozhodnu teda, že si ho nechám dát, což je japonská encefalitida. Tak, mám první ze dvou dávek posledního očkování. Nakonec jsem si nechala dát tu japonskou encefalitidu. A to bude všechno. Tak, momentálně jsem rozmanul, jdu si tady vyvolat nějaký průkazový fotky, ať mám na cestu. Tak, dokladový fotky mám hotový, jak mi to tam sluší moc. Tak, na pokus číslo 2 se mi podařilo vyřešit mezinárodní řidičský průkaz. Šla jsem sem, musela jsem jít po druhý, protože poprvé jsem si vůbec nečekala otevírací dobu. A ještě ze mě dneska paní celkem šílela, protože vzhledem k tomu množství zemí, do kterých chceme jet, vlastně já jsem si nebyla jistá, jestli je to v té vídeňské nebo té druhé úmluvě, takže jsem potřebovala oba ty mezinárodní řidičský průkazy, přičemž část zemí je pro ten jeden, druhý je pro druhou část zemí a tak už to mám konečně hotový. Já se momentálně nacházím v Národní technické knihovně v Praze. Šla jsem si sem sednout, abych doplánovala naší část cesty po Indii. A také jsem se teďkon zabývala tím, že jsem zavolala sem do banek, abych zařídila to, že je informuju o té cestě, kde budeme, aby se mi pak nestalo, nebo alespoň abych eliminovala tu možnost, že při placení kartou v zahraničí se mi ta karta zablokuje. Plus jsem nás teď s Vítkem zaregistrovala do aplikace Drost, což je dobrovolná registrace občanů České republiky při výjezdech do zahraničí, kam vlastně zadáte ty místa, která jdete navštívit, přibližný ten časový plán a můžete mít aktuální informace o tom, co se v dané zemi děje, jaká je tam situace, ať už se to týká nějakých zdravotních rizik či bezpečnosti. Tak, mám za sebou druhé očkování na japonskou encefalitidu a byla to poslední už moje návštěva tady v očkovacím centru. A teď si jdu vyzvednout antimalarika a ještě nějaký léčiva tady do jejich lékárny v Motole. Mám antimalarika, Maloren, to mám prostě preventivně, kdyby cokoliv, jsou prostě širokospektrý, prostě jakoby obecný jediný, co se dají v Česku vlastně sehnat. A potom jsem ještě měla na recept ondansetron, což je lék při zvracení. Takže upřímně doufám, že ani jedno z toho nebudeme potřebovat. Tak, já jsem momentálně byla v Decathlonu, chtěla jsem si dojít ještě koupit nějaký legíny nebo něco prostě teplejšího, protože mám samý volný kalhoty sebou a ve finále jsem si vybrala ještě takovou mikču modrou. Vybírala jsem to zbytečně podle mě až moc dlouho, ale to je asi všechno z teplých věcí, co si sebou budu brát, takže jedny teplý legíny a jedna teplá mikča a obojí je relativně bych řekla skladný. Jakože nezabírá to moc velký objem. Takže snad jsem vybavená i na to, kdyby náhodou bylo trochu chladno. Plus hlavní důvod, proč jsem šla do Decathlonu, bylo, že jsem si chtěla koupit moskytiéru a zatím jsem si ji nevybrala, protože se mi nelíbilo to, jak moc byl objemnej ten balíček. Že představa, že zase přidám další věc do toho svého seznamu, co si všechno balím, tak už mě z toho trochu berou mdloby. Takže jsem si to zatím nekoupila, nevím, ještě si to nechám rozležet, jestli si pro ní dojdu nebo ne. Případně se dá asi sehnat na místě, tak to možná nechám na potom, no. Já vůbec nepanikařím. Ne, já vůbec nejsem ve stresu a vůbec se tak jako netetelím den před odjezdem. Jsem v klidu, úplně v klidu. Naprosto vím, že mám všechno perfektně připravený. Jo, to bude super. Shh.
Maria, co to tady po mně leze? Běž pryč. Ježiš, to je práce. Fuj. V pozdních jarech je vidět daleko do divočiny, do stepy. Leňo, ten mobil. A jsou zde jasné, Leňo. Halo, barevné, nezapomenutelné scenérie. No a mezi tím, co Eliška něco řeší v Praze, je 8 dní před cestou a já začínám plánovat pomalu Vietnam. Čerpám tady z průvodce, kde si vždycky přečtu tohle, vygooglím si to, jestli mě to zajímá vůbec, a pak zahledávám body do mapy a i tak mám moc bodů, který by jsem navštívil prostě. Pak ještě to vždycky konzultuju s Atlasem Obscurou, na to jsem teď ještě neměl čas. Vůbec nestíhám, bordel všude. Tohle ještě potřebuju přešít, přicházejí balíčky a je to zmatek, jak mám za méně než týden odjet, sakra. Kladno, jedu si pro karimatku. Jsem doma z Kladna, dal jsem si pivko na ideální večer, pomalu půjdu stříhat video, mám novou karimatku. Je to překvapení pro Elišku, protože jsem si koupil úplně stejnou jako ona a ona to netuší, takže právě jsem zase vyzvedával další zboží, samozřejmě miliána píčovinek jako repelent, filtr na vodu, doplňování lékárničky, novej, jakože tohle, je to ans velký, ale prostě je to taška, do který pak zabalíme velký batohy, aby jsme to mohli odbavit. Faktury za očkování a obrovský bordel. Dobré ráno, rychle na nádraží, utíkáme. Dneska stříhání, zubařka. Všechno na poslední chvíli, řešíme. Jo, zuby v pořádku, tak teď už jenom kadeřnice, zkrátit tyto bujné kadeře. A pak večer party na Praga Union. Zmrzlinka, peníze vyměněný, vlasy ostříhaný, potkal jsem Elišku, všechno zvládám dneska. Jsme na koncertě. Jo. Moje snahy opravit tenhle telefon už selhaly, takže mu funguje jenom zadní kamera. Nicméně dneska je den před odletem. Nestíhám jíst, piju Saturo, musím zařídit kopie mezinárodního řidičského průkazu, musím zařídit uznání předmětu na vejšce. Je toho hrozně moc a nestíhám. Ještě jsem ani nezavolil, Eliška je na tom daleko líp, ta už má zabaleno, všechno teď jen vojíždí takový malinký blbůstky, který ani nepotřebuje vlastně. Co jsem to zase vymyslel? Tak, kdo je tady ten nezbeda, který teprve den před odjezdem zařizuje zásadní věci? Ne, Vítek! Ale já taky ještě zítra budu něco zařizovat úplně na poslední chvíli. Zítra? Jo, zítra. Konečně zabalený batoh. Já nevěřím svým očím, ono se to tam vešlo. Česká vlajka ready, Patrik Štěpánek ready a vy určitě taky. Ty do batohu a jedeš s náma, šup. Aha, počkej tady. Dobré ráno, republiku. Začněte den s Patrikem. No. Celou noc tady seděl a pozoroval mě, určitě jsem si jistý. Aha. Nicméně za hodinu musím jet. Poslední blbosti musím vyřešit, umýt, uklidit. A pak už se vydat na cestu. Sakra, co jsem to zase vymyslel. Tak jsem si natrhal poslední vajíčata. Čas udělat papa domečku.
a z hůru na cestu. Nebyl bych to já, kdybych opět neběžel. Mise sledování Elišky. Peníze jeho život. Tak už je to tady. Čau, odjíždíme a tady je náš první fanoušek. Legendární Patrik. Paprika, legendární. Ale nenechte ho tam samotnýho, koukejte se přidat a dejte nám Ježíš follow. Ježišmarja, to je tak... Tak a toto je Jiří. A to je zrádce, který měl s námi od začátku. Já jsem spoluúčastník. Je to spoluúčastník našeho zájezdu a možná ho uvidíte ještě v nějakých našich videích. Jak mu? V Thajsku a v Japonsku, viď? Jo, jo. Vítku, jaký jsou tvoje pocity před cestou? Že mi někdo škrábá hlavu. Ne, jsem napnutej to, co nás očekává. Tak, tady vidíte, jakou máme profesionální výbavu a náš kameraman. No, vidíte, jede s náma. Já jsem byla v nervu hodně včera a teď jsem taková vyčilovaná, jak kdyby prostě taková trochu zdrogovaná si připadám. Taková, jakož si neuvědomuju prostě, že někam jedem doopravdy.